ten potenciál těch Klisen, které to mají rády do dálky. A to je třeba možná Dajuka, když vyhrála poprvé v Memorial, tak si trenér Holčák o ní myslí, že by v budoucnu mohla být právě tou, která bude moci spoléhat v těch delších dostizích na svůj finish. Ale Dajuka pravidelně chodila koncem a teď je to zcela obráceně, zrcadlově. Objevuje se na první pozici 7letá Bělka ze stáje KK Metal pod Lukášem Matuským. Tak naprosto atypická taktika téhle české rodačky. Na malé vodě, za ní na druhém místě Piraňa. Potom je tam také Stracenka, Laboté. Stracenka vyhrála ten minulý pardubický start na konci června. Dá se říct téměř stylem start, cíl jistě o necelé dvě délky. Možná to bylo dáno i tím, že jí vedl žokej Jaroslav Miška, který tuhle taktiku většinou preferuje u koní z vlastní tréninkové centrály, ale samozřejmě tady je to trochu něco jiného, je třeba se řídit pokyny trenéra a tím je u Stracenky Stanislav Popelka, takže Klisna jde spíš z té první vlny na třetím, čtvrtém místě vedle Pirani. Je tam také Laboté, Apas Roka, možná největší vyzivatelka Dajuky, potom Allegoria s Ondřejem Velkem. A je tam první pád a ten potkal Piraňu a právě Allegorii, která šla přes ní. Takže Piraňa ztrácí Daniela Vyhnálka. A na zemi se záhy ocitla i devítiletá Allegoria s Ondřejem Velkem. To bylo hodně rychle. Seběhlo se to ráz na ráz a Velek se prostě nemohl vyhnout padající ukrajinské rodačce. Takže vepředu teď za Dajokou zůstávají už v té první vlně pouze dvě Klisny. Je to Laboté v růžovém dresu Kratochvíl a Stracenka v bílomodré Myška. Čtvrtá Apas Roka. Páté pozici Sindarka se Kubem Kocmanem, to je tmavě zelený dres a bílá čapka. Teď se půjde na pravou ruku, Matuský a Myška za sebou. Za nimi Laboté a Apas Roka. Za touhle dvojicí je tam trochu mezera. To tempo Dajuky se zdá být docela rychlé. Tady kulhá na pravou nohu Daniel Vyhnálek, který se má představit také v kvalifikaci zhruba za půl hodiny. Je napsán ve startovní listině u Imfala, trenéra Popelky. Sám bude muset vyhodnotit kombinaci se zdravotnickým personálem svůj stav, jestli je schopen dál pokračovat programu nebo ne. A pak řekl Ondřej Velek na nohou, ten jde úplně klidně po svých a možná tam spíš hledá bičík v oranici, než by řešil to, jak mu je. Dajuka, Stracenka, Apas Roka a Laboté. Tohle čtyřice stále pohromadě. Vypadá velmi spolehlivě. Za nimi Mezera, tam potom Sindarka, Modrava. V poslední pozici Henny Reilly, Bělka trenéra Vroblevského. Sedle s žokejem Benčem. Teď se Laboté propadla na čtvrté místo a už tam po ní jde Modrava, největší outsider do stihu. Jsme na náměstí. Tam se nic nemění. Dajuka ofenzivní taktikou chce vyhrát tenhle dostih star cíl, což by bylo opravdu pro její styl naprosto netypické, ale možná na to má. Má nacváláno z Valašských kopců. Teď zase protáhla krok. Celé to pole roztáhla do několika délek. Stracenka druhá, Apas Roka třetí, Modrava čtvrtá. Už jsme v oranici a půjde se na malý Havlův skok a vedle sebe stále Myška a Matuský. Za nimi Apas Roka tu vede, žokej odložil. A Modrava s Marcelem Novákem, Laboté pátá, šestá Slivka. Ta se nemůže dostat k těm předním koním, přestože jí tlačí žokej Marek Stromský. Oranice už začíná být prašná s postupem času. A Dajuku stále dupou obě Klisny ze stáje Riesnerov, Stracenka a Apas Roka. Stracenku trénuje Stanislav Popelka a Apas Roku rovněž. Teď se tam dostala Apas Roka na druhé místo s Janem Odložilem. Stracenka je třetí, předposlední překážka. Čtvrtá Slivka. Vypadá to, že Dajuce už může zatopit pouze Apas Roka. I tam Slivka zlepšila pozici, probojovala se na třetí místo před Stracenku. Ale mám pocit, že to má docela daleko.
Závěrečný skok. Dajuka versus Apas Roka, Slivka třetí. Na čtvrté místo se tam protahuje Sunshine, tak ohrozí někdo Dajuku, moc to nevypadá. Dajuka pod žokejem Lukášem Matuským i s touhle ofenzivní taktikou vyhraje naprosto s přehledem. Dostih na 4150 metrů. Jasné první místo pro Dajuku, na druhé pozici Apas Roka, třetí Slivka, čtvrtá Sunshine, pátá Stracenka. Do cíle se ještě dostane další kvartet Klisen, v pořadí šestá Laboté, sedmá Annie Reilly, osmá Modrava a devátá Sindarka. No tak sedmiletá bělka Dajuka, která patří stáji KK Metal, za kterou je skrytý především majitel Pavol Kochan. Vítězí po páté v Pardubicích. Loňská královna Poplerova memoriálu se začíná stávat velikou specialistkou na tuto dráhu a myslím, že Radek Holčák může přemýšlet o nějaké zajímavé budoucnosti s touhle Klisnou. Dneska vydržela ze špice přes 4 kilometry a víme, že umí skvělý finish ze zadních pozic. Umí na blátě, je fantastická na měku. Dneska samozřejmě není úplně pevno, ale ten podklad není zdaleka tak blátivý, jako v dostizích, ve kterých Dajuka vyhrála, takže je to naprosto univerzální kůň, který je schopen běžet 3 kilometry, možná i 5 kilometrů ze předu, ze zadu, na měku, řekněme na pružnu. A to je výborná zpráva pro trenéra i pro celý tým kolem téhle Klisny. Letos třetí start, druhé vítězství. Vítězka Černové, cross country válečníka. Teď vyhrála dostih, který byl skoro o kilometr delší a vyhrála ho, řekl bych, naprosto pod kontrolou. Na druhém místě Apas Roka s Janem Odložilem, také odvedla dobrou práci tahle Klisna. Je to její třetí, druhé místo v řadě, po dvou vroclavských, teď jedno pardubické a na třetí pozici svěřenkyně trenéra Bodláka Slivka. U našeho mikrofonu vítězný Lukáš Matuský. Lukáš, tak minule v Pardubicích po vítězství na 3-3 jsme tady spekulovali, jak se Dajuce v dostihu nechce a dnes ejhle z čela rovnou a poměrně svížně. Tak ono, není nebylo koně, asi to by vodil.